Tak vy hrajete vlastně maminku Žanety. Jak se vám natáčení líbilo? No, bylo to super, bylo to hezký moc. Oni byli všechny příjemní, ty režisér, herci, všechno, to bylo dobrý. Režisér Plušinovský se vás vlastně vybral, nebo byste byl na castingu nějaký? Nebo mě vybral. Jo. Koukala jste, nebo viděla jste už všechny díly? Neviděla jsem, právě se těším. Jo. Neviděla jsem. Všechny ne? Ne, jenom ty 4, co byly teď. Tak to jo, takhle to myslím. No. Dneska bych poběží vlastně 5. Jo. Co říkáte na výkon vlastně hereckého kolegy a souseda? No, super, no. Jo. Je to všechno dobrý, jako, co bych měla říct, no. Že se nám to líbilo, jo. Prostě, že to bylo dobrý, no. Prostě dobře to udělali, no. Objevují se názory, někteří říkají, že vlastně to správně zobrazuje most i Chánov, a objevují se názory, že ne, že to je taková nadsázka spíš. Co vy si myslíte? No. Je tady to prostředí takový, jak to tam zachycuje ten seriál? Jo. Já si myslím, že jo. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.